vítám vás u nového videa. Dneska bych se vám předem chtěla omluvit malička to za své vlasy. Vychází to z takového jako experimentu, který se úplně nepodařil. Vlastně jsem se původně chtěla jenom trochu odbarvit. No každopádně se nemusíte bát, protože mě takhle uvidíte pouze v následujících dvou dílech Semíku. Pak se o to nějak postarám a pokusím se to zachránit do něčeho, z čeho tak nepálej oči. Každopádně dneska nás to čeká spousta, stále se snažíme oživovat Štěpánka. Dneska teda začneme u Stefana, ať máme taky trošku změnu. Pokusíme se chytit tu bláznivou skaláru, kterou taky potřebujeme. No a mezi tím by Stefan mohl chytit nějaký ten hledík, protože i minulého chytil vlastně strašně moc a akorát jsme s ním trošku nedbale zacházeli, protože jsme nevěděli, že je tak cenej. No jo, to se prostě stane. Dále bych chtěla poděkovat i Games za jejich podporu a hlavně poděkovat vám za vaši podporu, protože vy mi čím dál víc píšete, čím dál víc lajkujete, já mám dojem, že i víc dílíte a moc vám za to děkuju. Určitě v tom pokračujte, protože bez toho by to nešlo. A určitě nezapomeňte na odběr, ať nepřijdete o žádný další videa, zaškrtněte si upozorňování a přidejte se ke mně na Instagramu a teď jdeme na to. Jak jsem řekla, začneme u Stefana. Jej! Tak konečně se dočkal, Stefane. Přišla tvoje chvíle. Co se děje, Caroline? Nepříjemné, mokro, zdroj je venku v dešti. Mně se ani nezdá, že bys byla venku v dešti. Asi jsi tam byla a to budeš mít ještě 3 hodiny. Dobře. Co, Stefy? Jezusky, máte se vůbec rádi? To je vůbec fajn, jakože takhle vyjadří Jo, dobře, máte se rádi, to jsem nezmáčkla, já to sami, ale chtěla jsem něco takového udělat, no tak jo. Jsem ráda, že máte to rádi, hele, viděli jste, jak se to krásně naplnilo, samo no zvířátka, tady se mají úplně dobře. Jo, a ještě než začnu, to je úplně, než se do toho vžiju, já jsem vám chtěla říct, začali jste mi hodně psát o čítech, a tak bych chtěla jenom připomenout, že s čítama nehraju, už jsem to říkala několikrát v předchozích dílech, myslím, že by to byla škoda si to takhle jako hodně usnadnit. Myslím, že naopak bude hezký sledovat, když se z nich budou stávat bezdomovci nebo něco podobného. Což se nebude uprzy, jsme moc šikovní. Ježišmarja, já jsem pak zapomněla tady na ty roztomilé šikovky, jen ten neolíčka, ty taky miláček, no jak tam cipita, jak víš, jako mojí malinkety. A ty, jak jsme tě pojmenovali, Pudink, jo, to bylo vaše jméno, to vzniklo od vás. Pudink je špinavý, nebo byl takhle hnusně barevný vždycky? Počkej, já jsem tě připnul na Caroline a chtěla jsem umýt Pudinka vykoupat, tak pusí, no budeš čistý Pudink, myslím, že jsi špinavý jako prase, kámo, takhle barevnýho jsem tě neudělala. Barevný teda je, ale ne s tou černou. Dobrý, nechám vás tady svý věci, super, Stefan se má úplně dobře. Hej, a nevím, Stefane, ty můžeš na slunce, nebo ne? Co? Ty nemůžeš na slunce, já budu muset čekat do večera, no to fakt, no tak to je tragédie, to jo, dobře, co tady ti svítí práce, ty máš jít v práci? Ne, ty máš splněno a máš čas vyrazit do práce, máš do práce jít, ježiš, tak proč tam nejdeš? Ježišmarja, já jsem ti to asi rozbila, jdi do práce a hned jak se vrátí, což bude večer, tak půjdeme akorát chytat ryby za odměnu. Ty se tady můžeme podívat aspoň na Caroline, jak se stará o pejska. Mimochodem je vás tady celkem dost příchozích, tak bych mohla opět připomenout i to, že jsme se nechali inspirovat seriálem Upíří deníky a třeba tady právě máme Caroline Forbes, která je aktuálně teda ještě člověk a nevím, zatím mi ji nebudeme měnit, protože tam máme strašně moc upírů. Chtěl bys si zhrát Pudinku. Tak pojď, Caroline, tak si a ty by se sama možná mohla usušit, ještě si asi mokrá, nebo já nevím, umím tě usušit. Otevří deštník. O, tak to směla udělat asi předtím, než jsi zmokla. Je, to dělej rámo, sousedi. No, to jsou darebáci, viď? Pojď si s ním hrát. Prosím, krátká procházka. No, to se vůbec nechce, jste uchytit na procházku. A mohli bychom s ním cvičit chviličku. A pak to asi zrychlíme, i tady jako necvičíme se psem o nějakých 5 hodin, než přijde zpátky Stefan. Počkej, štěká. Štěká Olík. Kňura tady brečí, Olíček, proč? Čiči, co pak je? Hej, nějaká úplně zase náladovka zlá. Jo, hlasití sousedé, no to se dalo čekat. No jo, Caroline, ale tak víš co? Naběhneš tam a bude. To úplně si dovedu přesvědět tu Caroline, jak tomu úplně nadupá a všechny tam tím peskovým hláskem sjede. Dosáhnout druhé úrovně v dovednosti charisma. To bys mohla taky na sebe trochu zapracovat. Ale a tohle je hrozně zajímavý, jo. Že vlastně, když cvičíte zvíře, tak to nenabývá jako dovednost tomu zvířeti, ale tomu, kdo ho učí. Vidíte, Caroline bude za chvíli výborná cvičitelka, ale ten pes bude furt stejně loupej, nebo já nevím. Prostě procvičovat přečíní. Ano, to bys mohla. A tak já ti nechám dojet ten bod, když jsi taková šikovná. Druhá úroveň dovednosti, výcvik mazlíčku. Semínka Caroline, ty má dovednost výcvik mazlíčku na druhou úrovni a může svého psa naučit povelit k noze, pac a hrát mrtvého.
Nezapomeňte ani na prosvědčování triků. Tak to je fajn, že se tím zvyšují ty interakce, které vůči němu může použít. Tak jo, Caroline, ty se na to vyprdni a tady si procvičuj řečnění a mezi tím to zrychlíme. Mezi tím to zrychlíme, aby se nám vrátil domů Stefan. A ty budeš mezi tím úplně skvělá, úžasná, dokonalá. Jak tam lítají ty zvířátka? A myslím, že mi nic nechybí. Ještě jako řádit, ale... Další úroveň, Caroline získala druhou úroveň dovedností charisma. A ještě bys mohla představit úspěšně svůj záměr, nemohla bys třeba týhle fréci, když už tu je, představit záměr. Tak jo, hned pojď představovat záměr, Caroline. Jinak teda, jak vidíte, tak Caroline je pomocnice kampaně, má politickou kariéru, tak se mi to k ní prostě hodilo, líbilo se mi to, no, že Caroline, že ona je taková hodně sebevědomá, takže by mohla dělat politiku. Navíc mi přišlo do zajímavý to povolání samo o sobě, tak uvidíme. Úspěšně přesně záměr 100%, dobře mi. Hele, Siminka, Jesmindr, nevím, Jesmindr asi, poslouchala zapálený proslov Siminky Caroline ohledně dobré věci a chce také něčím přispět dobrá práce. Úspěšně jste propagovali záměr. Skvěle, skvěle, a je šťastná, podívejte se na to, pocit štěstí, zdroj, vlastnost, veselá. Aha, ty jsi veselá jen tak, tak jo, jen tak šťastná. To je hrozně tam brečí ten Olík, ty. A přitom vidíte? Úplně nejšťastnější zvířátko na světě, honí si ocásek, ale mezi tím by the way prostě mňouká. No tak jo, tak ty ho to máš úplně jako splněný všechno, tak to je úplně dobrý? Ne? Co? Sebevědomá, to asi pro tebe úplně není problém. Tak já ti asi nechám na pospas všemu, co chceš. A počkáme na toho Stefanka. No už se napomalu stmívá a Stefan už přijde domů, už bys tu měl být. Tak jo, viděl 432 simoleonů. Ano, Stefane, tvůj příjem nám bohužel hrozně moc chybí. A jinak ty jsi taky na perfektní cestě k tomu být povýšenej, to nemá chybu. Ještě ti dovolím dát pusu Caroline a jdem ven. Stát se nejlepšími kamarády, to asi úplně není to pravý. Já myslím, že jste dokonce manželé, nejste, ty jo? Caroline for Stefan Salvatur, ale počkej, kde tu vidím? Osudová láska. Tak to asi jste vzatý, co? Ahoj, trochu se nudím, nepojď někde mě něco, můžeme jít poznat nové lidi, nebo navrhni něco ty. A to říká Caroline, jo, tamhle ta paní. No, Caroline, jestli si chci vyrazit, klidně se tady přidej, rozplývat se na partnerem. Stefane, ty jsi fakt dobrý. Dobře. Tak jo, hezky se rozlučte. Počkej, ještě se podíváme, co ti je zábava. Já nevím, jestli tady se totiž tak jako stmívá podle mě trochu později. No, uvidíme. Zkusíme, snad neuhoříme a jdeme do světa, Steffi. Co myslíte, bude to zábavnější, když budeme cestovat s Pudinkem a s Olíkem? Já doufám, že z toho nebude jenom nějaká nepříjemnost, ale jo, zkusíme to. Všichni s vámi půjdou, jak překvapivé. A jsme tady. A hoříš. OK, to není úplně dobrý. Tak víš, co si říkám, aby si jít zaklepat tady na dveře a ještě tam chvilku vydržet. Takže se zhasína až. Nebo počkej, nebo už nehoříš. Počkej, já teď nevím. Už to nemáš. Bylo to do 8. Přesně do 8. Dobře, já vás zdravím, ale teď jdu zase ven. Pardon. Počkej, jo, já se přesvědčím jenom. Myslím si, že to do 8 a nejsem s tím jistá. Dobrý, klesá ti jenom žízeň společenskou hygiena, zábava vlastně všechno. Proč? Nevím, každopádně teda ten pozemek, odkud bychom měli chytit tu rybu, je tady. A mimochodem, mám bys tady chytit žábu, hledat žáby. Někdo jste se mě ptal v komentářích, kde jsem vzala žábu. Ty se chytají normálně tady, je to úplně easy věc. Takhle prostě random po světě jsou tyhle si. Co to je? SA, složenka, dlužíte 500 peněz, no tak to není za stolik, tak to je dobrý. Tady v tom kmeni vždycky jsou žabičky. A je to oblíbená pochutka u pírů, že jo, protože oni si z toho můžou udělat plazmový balíček a pak ho můžou vypít a takový... vegetarián, jako je tady. Máme jednu lilkovou žábu, jako je tady Stefan, to ocení. Tak, proskoumat vodu, můžeš proskoumat vodu klidně. Tak teď jsem tě nestihla, ale viděla jsem, že si zpíváš. A já se kouknu do baťušku a hnedka teďka, bychom si mohli udělat ty žabky tu balíček. A ty máš spoustu balíček, tak jeden můžeš vypít. Víš, a místní chryb se živí prakticky čímkoliv, pokud je to organické, rády se do toho zakousnou. No tak jo, tak pojď jít na ryby prostě jenom. A kouknem se, jestli třeba nemáš náhodou nějaký tenhle dík. Minule si ho chytil, hrozně moc máš bazalku. Ne, nemáš. Lektvar emocí, jasně, na ten jsme minule koukali. Exotickou rybku, no, rybek máš jako mrtě, no, to jako jo, ale ani jedna z nich nebyla ta, co jí potřebujeme. Kde máš ty zvířata? Kde máš ty zvířata, kámo? Jo, vy jste furt tady takhle? Ty už jsi na návštěvě!
dáš? Puding, tyjo. No, jak si tam večurek. Ježíš, pudinku. Já ho musím zavolat, chápete to? Prostě zavoláme radši, jo, protože to je tragédie. Co jsi chytil? Tak co? Cichlida. Cichlida? 4,75 kg, to jsem tak vytáhl a za 18 simulonů, no aspoň. Klasika, no, pokud nechytíme tu skaláru, tak aspoň jako můžeme prodávat ryby, no. Dobrý je, že se tady nekáze, já si to můžu rozmyslet, kdykoliv budu chtít, jako jestli tu rybu chytím, no. He, co to máš? Tu skalárku, prosím, prosím. A je to střevle. No, tak to taky není úplně špatný. Tak co ty zvířata tady? Pudink se má blbě. Pane bože, Stefane, ty asi budeš muset říct Pudinkovi, aby se vyčural. On se má úplně špatně. A nebo se ho zbavíme, pošlem ho domů. Počkej, když kliknu na Pudinka, o můj bože, dát povel vykonat potřebu venku, jo? Zrovna teď, když chytáme ryby, tak to nebyl úplně dobrý nápad. A nemohla by Caroline nějak přivíst? Ne, takhle to nefunguje, to je škoda. Škoda, že nemůže poslat domů sám sebe, sám pes, jakože. Hele, Stefí, tak toho, jo, akorát si chyl. No, co máš? Co to je? Třeba. Tak počkej, tak se na to na malou chvilku vyprdni, prosím tě, a pošli ty zvířata domů, protože to jako evidentně nebyl úplně nejlepší nápad. A myslím, že tam někde vyloženě je péče o mazlíčka, poslat domů, děkuju. Myslím, že kňourající kočka a nešťastný pes nám tady k ničemu nebudou. Kakat chceš, tak to se o tebe postará Caroline. Poslat domů taky, prosím. No krásný Pudinku, nadárnej pejsek. Jo. Promiň, promiň. To asi nebylo od něj, nebo jo? Já nevím. Nesvůj. Hele, nemáš pejsek na svůj, musíš rybařit. Musíš. Opravdu. Honem, pojď na to. Pudink už běží domů, super. Tak jdem. Já se mrknu na to, jak na tom jsi jinak. No, jinak je to dobrý, máš se dobře. Nevíš, že to baví. A když budeš mít žízeň, tak máš rozhodně co pít. Tuňák, máme tuňáka v hodnotě 83 simoleonů, to je super, akorát ho vůbec nepotřebujem. Co to bylo? To jsem zažil nějakou brašnu. Čekaj, a ukazuje se nám to v baťušku, jakovýhle věci? Ne. Tak dál, zrychlíme to trošku. Hele, co to? Léto a dneska je zima. Jako je furt léto, ale příjemně chladno je dneska. To je změna. Tak co, Stefíčku? Tyjo, tak tady se nám moc nedaří. Já nevím, jestli nebudeme muset začít chytat na něco. Třeba na nějakou menší rybku. Máme jabka, můžeme zkusit na jabko. Hele, tak dojedem tady další úroveň rybaření. A už máme 7. úroveň dovednosti rybaření. A to já už jsem myslela, že už 7. máme. Tyjo. No tak teď už to určitě klapne. Morský jakoun, sakra. Tyjo, to vážilo skoro 11 kilo. O, tak to je šílený. Bože, já jenom stačilo jít tady ke správnému k tomu a asi teda mít tu sedmičku v tom rybaření. Úplně jo. O, my jí máme, no tak to jo. To je super. To je úplně mega. Úplně, jo, máme skaláru, máme skaláru. Hele, a kde jsme vzali ten hledík? Ten jsme brali minule asi v té mítině přímo, viď? Tak si tam dojdeme ještě pro ten hledík. A úplně, tyjo, tak my máme fakt tu skaláru. Oh my god. Mám! Úplně radost, fakt mám radost. Dám prčit. Ano. Tak já jsme tady. A tak já nevím, možná, že hledík jsme normálně tohle zvonek, ten nepotřebujeme. Hele, tak zatím tady klidně chytej ryby a já tady najdu zatím někde nějaký hledík, prolenoucí hledík, ale já bych ho chtěla, tak počkej. Tak, hledáme hledík, orchideje, já nevím, všechno možný, rybu tohle nepotřebujeme. Zrovna, já se z toho úplně můžu dýchat. Co je tohle, bazalkový keř, ne, bazalku ne. Lilie? Počkej, kde to máme? Potřebujeme lilie a hledík. Lilie a hledík, pojď sklidit vše. To sklidit vše? Jo. Jo, tak přesně chytat ryby. O můj bože, jako jestli dneska budeme mít i tu kyt. Jež, tak to by bylo ukrutný. Tak kde jsi? Prohlédnout si. Ty si ho prohlížíš a nemůžeš ho... Hledík, dík, tak skvělý. Tak potřebujeme najít ještě keřík hledíku, který už bude vyrostlej. Rozumíte, ne? Takže máš lilie. Kámo, ty máš lilie. Mají. Pak jí má. A co tohle? To je zvonek, to nechci. A jo, takhle, takže ty sbíráš všechno. Prosím, až je tam i hledík někde. Kam jdeš? Kam jdeš? To je znova lilie. OK. Co je tohle? Bazalka. Hele, ale najdi i to. Najdi ten hledík. Prosím. Hele, co je tohle? Zvonek. Tady někde musí být. Říkej, že tu najednou není. Ježiš, to bylo takový trapas. My jsme s ním předtím tak lejtvali. Vůbec jsme ho nedocenili. Zase bazalka. Zvonek. Tam, tak já nevím. Stefane. Hej, co tohle? Lilie. A stejně vem. Pojď jí sklidit. Pojď jí pěkně sklidit. Nevím. Prohlédnout si hledík můžeme akorát. Tak to je hustý. Tak já nevím, měli bychom se mít s Catherine. Neuměla by ho třeba dopěstovat, jakoby. Rozumíte, ne?
Zkus ještě, nevím. Já nevím. Musíš to najít, všecko. To je ten zvonek, tak dám ještě sklidit vše, třeba je tady někde ten hledík, kde jsem si jako nevšimla. Já nevím, nebo tady můžeš vzít jako jahodník dokonce. Co je tohle? Zase lilie. Sakra, sklidit vše. Zvonek. Tady je, hele, jak to, že to takhle je? Nemůžeš to nějak zalejt? Houbová rostlina. Co je tohle? Vazelkový keř. To tam se někde něco směje, to je opět děsivý. Zase, že to všechno je sklizeno, jo. Slyšíte to? Tak teď ne. Ale bylo to tam. Nejsem blázen. Něco se tam směje prostě. Ježíš, chápete, že tady ten hledík teď není? Ne. Já ho potřebuju. Jsi sebevědomý, jo. To je super. Já jsem úplně pitli zase. Proč? Fuj, teď si to někdo směje. Přesně, ale ty zlý rudý oči se nám smějou. Mě se smějou, že jsem hledíkem... Hledíkem hnujela hledí? Chcete mi říct, že ho máme na zahradě? Hele, nehrajte si se mnou, jestli... jestli je to tak, tak je to ukrutný. Dobrý, Stefane, hele, teďko si děláme strašnou věc, protože jsi patřil k nám do domácnosti, chvilku, víš, jsme s tebou tak jako počítali, proto si i sem šel předtím a takhle a chytal si ty ryby a to. Tak teď tě na chvilku ještě půjčíme k nám do domácnosti, abys nám ty věci mohl předat a pak tě, fakt se tam někdo směje a fakt je to hrozný, hrozivý, děsivý, no ale. A pak tě se vrátíme zpátky ke Caroline, tak to je následující plán, teď jenom nevím úplně, jak to udělá Caroline, tady asi nejde do práce nebo co, starej se o sebe, dělej, ženo, tak jo, jak to uděláme? Vždycky hrozně panikařím tady v těch věcech. Ok, musíme tě prostě přehodit z rodinky do rodinky. Uprava domácnosti. Tak a teď opravujeme. Upravujeme. Půjčujeme si Stefana a měníme ho asi teda, nebo, no nemůžeme, hele, nemůžeme. Víte, co je na tom nejhorší? Že mi teď dáme chvíli na stranu Štěpánka, ale ničeho se nebojte, je to úplně na pár vteřin, jsme na chvilku. V podstatě o tomhle vůbec nemusíte vědět, ale zase se nám všichni tady vrátili, v tobě, je to úplně dobrý. Tak jo, tak teď jdeme do naší provizorní rodinky, fakt si ničeho nebojte, prosím vás. A hrát budeme teda za Stefana, který nám tady všechno teď předá. Ty už čteš, ty co to asi přišel, ani nevíš, jaký je tvůj úkol, nebo je ti to jedno a už si tady čteš. Prosím tě, musíš okamžitě vyházet všechny tyhle si fantastické věci, jako je modré zvonky, to nejsou. Ježišmarja, kde to všechno máme? Exotická ryba, okoun. A skalára, pojď jí dát sem takhle nějak, pojď jí vyhodit, jo. Katrin, prosím, vem si ji, pojď si vzít připevnit. No to si děláš srandu, počkej. By the way, právě jsem našla hledík, oh můj bože. Takže počkej, tak to si děláš srandu, tak to byl osud. Ale skaláro, jak to, že s tebou nemůžem to? Přece tě nechcem připevňovat, když se chcem vařit. To je trochu průšvih. Nebo jí musí, to mi neříkej, že jí musí chytit tata. Počkej, hledík, já chci všechny hledíky. Já, a tady máme i to. Tady máme i tu bobulku kraví rostliny. Tak to můžem pak pěkně řádit. No a co tam máme teda ještě? To tak my nakonec máme všechno tady snad, ne? Granátové jablko, z toho jde taky. Tak to je hustý. Orchidej teda nemáme, máme teda lilii, kterou má u sebe akorát Stefan teďkonc. No ale dobrý, tak já se vracím ke Caroline, ale teda ke Katrin, ale jako připevnit je fakt problém. To nevím teď co s tím. A Stefan to může vzít znova? Nebo počkej, hej, to bude přetáhnout, že jo? O můj bože, šlo to normálně přetáhnout, Ježíši Maria, to jsou hrozný šoky. A tohle teda taky, to tam musím takhle natáhat všecko, jo dobrý, tak to je úplně v pohodě. Tak to nechám takhle stopnutý, ať nejsem ve stresu a takhle to tam úplně pomalu přetáhám. A je docela vtipný, jako ta rodinka, jak jsme ji zastavili, ale tak si ji prohlídnem, takhle trošku Matrix. To vypadá jako, že chce poradit, jestli si smí vzít dortík, nebo jestli bude tlustá. Co se děje tady? Ježíš Maria, ten démon umí takový pěkný zlý pohledy, koukejte, jak čučí na ní. A tati, víš, no já jsem, moc se mi líbí jeden kluk, mohl bys mi poradit? A takhle, to je o tobě. Pak dobrý. Stefanovi se u nás líbí, tomu je to všechno asi šumák. A někdo nám tu chybí, kde máme nějaký lidi, ještě nám tady chybí. Jo, počkej, Lukas, ale jo. Jo, aha, a Katrin nám tady zírá do zdi, což je dobře. A mimochodem, Katrin, když už tam stojíš, prosím tě, zruš tady tu hroznou věc, zruš večerku. Protože tu večerkou, kterou máme nastavenou a jak nám ty děti nechodí včas spát, tak přicházejí zbytečně o body odpovědnosti. A přitom za to můžu já, že neposílám spát. No. Takže, tak, konec Matrixu, naházeli jsme to všechno zpátky do baťušku, je to fakt
pecka. Mám z toho úplně radost, mám z toho fakt mega radost. A nebudem na nic čekat, Stefana teda posílám zpátky domů. Ještě se mrknu k němu do baťohu, jestli tam nemá něco super, má obyčejný jabko, tady má akorát čtvrtzubec, Kaláru nám dal a všecko asi je úplně v pohodě, nějakej tu nějak bazelka nás nezajímá. A možná, že ty lilie nás ještě jako dost zajímají. Aha. Málem jsem na ně zapomněla, ale to nikoho z vás jistě nepřekvapilo. Ne. Ježiš, těch je? Jsme fakt tam utrhali všechny lilie, co tam byly. No dobrý, tak já myslím, že lilie už máme tak akorát. Tak já ještě přidám teda ke Katrin a teprve potom pošlem pryč Stefana. A vrátíme se domů Štěpánka, nebojte si ničeho. Tak, ta byla poslední a je to. Jdeme zpátky na úpravu světů. Stefane, díky, že jsi k nám přišel podívat. Ježíš, mě se teď tak ulevilo. Já jsem tady teďka s mimo záznam hledala asi tak 5 minut tvar mládí. Já jsem si myslela, že vypadá úplně jinak, ale má ho tam. Mimochodem, teda, skoro se mi to nechce přiznávat, ale u Daemona jsem objevila taky hledík i Lily. Takže pokud by nám to došlo naroubovat, mám jí opravdu spoustu. Katrin, prosím tě, seber i tady ten tvar mládí. A jo, je to tak? Je to tak? Dneska se nám podařilo sezbírat všechny ingredience, které potřebujeme k výrobě ambrozie. No a to, jestli se nám to povede, tak na to si musíte počkat do příštího dílu, ale nenechám vás čekat dlouho, sama jsem na to dost zvědavá. No ale myslím si, že tenhle díl se rozhodně zaslouží obrovský like, určitě mi zanechte i milý komentář, budu za něj moc ráda. Připojte se ke mně na Instagramu, tam si taky můžeme psát a rozhodně nezapomeňte na odběr, ať nepřijdete o ten zásadní, doufejme, příští díl, kterým se na vás samozřejmě strašně moc těším, tak si mějte nádherně, ahoj! We'll be right back.